Hráči Pittsburghu se poprali s Philadelphia, Jágr přihrál na 3 góly. Petra Kvitová si vyzkoušela ostravský kurt a těší se na pivka s Italkami. Chelsea dala Tottenhamu gól, který neměl platit. Ne. Ne. Dobrý večer. Ne. Ozdobou playoff o Stanley Cup je bitva dvou nesmiřitelných rivalů mezi Philadelphia a Pittsburghem. Nechybí hezký nadávky, ale i krásné góly. Těch opět do Philadelphie a od postupu jí dělí jediná výhra. Rvačky na návky, nenávist, ale i nádherné akce a hlavně tucet gólů. Takový byl třetí zápas mezi už od začátku to na ledě pořádně jiskřilo. Hlavně hráči Pittsburghu se nemohli smířit s jejich zákroky hraničili až s brutalitou. Divoký zápas nedohrála hned trojice hokejistů s Tučňákem a Pasem. Původili se hvězdy, Crosby s Girouxem. 3,5 hodiny prostě hrát. Není to spousta gólů, bylo spousta šarvátek, ale prostě takový je